Na druhou stranu jste možná ve vtipu, ale podle mě špatném vtipu vyzýval k zabíjení novinářům. Pane prezidente, nešel jste i ve vztahu v té konfrontaci s novináři ve snaze urazit své kritiky a zavděčit se svým příznivcům často až za hranu důstojnosti prezidentské funkce? Ale vidíte, víte co, přečtěte si například životopis Winstona Churchilla, který v parlamentu i mimo parlament urážel svoje protivníky takovým způsobem, že já jsem proti tomu naprostý žabař. A Churchill je vedle de Gaulle jedním z mých vzorů. Ostatně já vám to řeknu, alespoň dva příklady na odlehčení. Shodou okolností oba dva se týkají žen, tak se doufám neurazíte. Vám nemůžu slíbit. Dobře, ale zkuste to. Takže první příklad. Lady Estorová, mimochodem v britském parlamentu, říká Churchillovi: pane, vy jste opilý. A Churchill odpovídá: ano, jsem opilý. A vy jste příšerně ošklivá. Ale já z toho do rána vystřízlivím. Druhý příklad. Jiná poslankyně říká Churchillovi: Sir Winstone, kdybych já byla vaše manželka, tak vám nalilu do čaje jed. A Churchill odpovídá: kdybych já byl vám manžel, tak ten čaj vypiju. Stačily vám jenom tyto dva příklady? Pane prezidente, žijeme trochu v jiné době a ne, myslím si, že některé naprosto stejné době některé věci se a s výjimkou druhé světové války, kéž bychom se alespoň někdy vrátili do Churchillových dob, aby tady měla nová generace nové politické a nejenom politické osobnosti, aby měla profesionály a nikoli trapné amatéry. To je to, co si přeju. A proto jsem vám uváděl i ten příklad s Churchillem. Rozumím, já ale trvám na tom, že žijeme v jiné době a vztah k lidským právům.